Milí vodnáři a vodnářky, my se zaměříme na váš měsíc duben 2025. Podíváme se, jaké tady máme úvodní energie k tomuto měsíci, co nám karty chtějí sdělit, poté zabrouzdáme i do dalších témat, jako je práce, finance, láska, co máme slyšet k sobě samotným a tak dále. Takže znamení vodnář. Jakou tady máme úvodní energii pro vodnáře na tento měsíc? Co má tady vodnářům být sděleno? Vodnář, duben 2025. Úvodní energie, prosím, co má tady vodnářům být sděleno. Tak, karta podpory. Požádej o pomoc, dopřej si více odpočinku a hýčkej se. Máme tady kartu růstu. Najdi si mentora nebo průvodce, postupuj po malých krůčcích, uč se od ostatních. Karta síly. Tato výzva tě učiní silnější. Překonáš problémy, dostaneš se na druhou stranu, hledej v této situaci dar. Tak a karta představivosti. Představ si novou realitu, dovol si snít, věř v neomezené možnosti. Já tu cítím, vodnáři, že vám tady... Je to tady taková, jak bych to řekla, taková energie pohybu, akce, jednání, nějakých nečekaných věcí, nečekaných příležitostí. Možná i osud vám tady tak nějak jako zasáhne sám do nějakých vašich situací, aby se vlastně konečně vyřešily. Já tu cítím nějaké situace, se kterými možná úplně moc jako nepočítáte. To je ta karta té představivosti i síla. Tato výzva tě učiní silnější. Hledej v tom dar, překonáš ty problémy, dostaneš se na druhou stranu. Představivost. Představování si nové reality, dovol si snít, věř v neomezené možnosti. Tak nějak tady opravdu navnímávám, že přichází něco nečekaného, něco, s čím jste nepočítali. Trošku mi sem chodí taková energie, takový jako úder blesku, takovej průlom, trošku taková zlomová energie. Něco, co tady bude vlastně vyžadovat jako vaši pozornost, kdy možná i čas je tady nějakým způsobem jako podstatný a budete se tady muset pro něco jako velmi rychle možná jako rozhodnout. Ale ať tak či tak, tohleto je vám tady dáno z nějakého důvodu. Karta síly. Vy tady jdete do nějaké takové té plné síly. I jí máte se tady něčemu postavit, vyřešit to, dovést to do nějakého zdárného konce. Nemá to být tady vnímáno jako překážka, ale jako výzva, jako vlastně jakoby dar, protože vám to má něco předat, něco vás to má jako naučit. Karta růstu. Je to k růstu. Postupuj po malých krůčcích, uč se od ostatních, ale i karta podpory. Požádej o pomoc, dopřej si více odpočinku, hýčkej se. No, takže jo. Nejvíc tady vnímám něco nečekaného, co vám tady do toho života zasahuje a může vám to ten život obrátit opravdu z hůru nohama a budete se tady k tomu muset postavit. Ale tohle je k vašemu nejvyššímu dobru. Tohle tady spěje vlastně k nějakému tomu růstu, ale zároveň i k nějakému vašemu posunu. Díky tomu ty věci se rozpohybují, díky tomu ty věci uvidíte, co a jak dál, co máte teď dělat. A hlavně vlastně nezapomeňte na to, že ale máte tady podporu. Vám se to tady může zdát možná jako ublížení, možná jako křivda, ale finálně tohleto je právě k vašemu dobru. Ta podpora tady přichází tady dokonce i pomoc. I pokud cítíte v těchto měsících, nebo budete cítit, že je toho i na vás hodně. Je to karta podpory, lásky, léčení. Požádejte o tu pomoc, když to cítíte. Nebuďte tady vlastně na některé věci sami. Já tu hlavně cítím, jak vlastně ta holčina takhle letí na těch křídlech, je, že přichází ta pomoc. Pomocná ruka s něčím. Ačkoliv teď se to může zdát být tak, že se vám ten život třeba bortí, že se úplně mění. Tak ale je to právě k tomu, aby se tady otevřely dveře jako k něčemu lepšímu. Možná takový ten pocit, že vám tam furt chodí ty překážky, furt vám tam chodí nějaké ty výzvy, že už toho máte plné zuby, ale tady se zkrátka musí něco úplně zbořit do základu a zase znovu postavit. Takže zajímavá energie. Mám tady takovou, jako je tady strach, je tady jako nejistota, ale zároveň je tady i postavení se čelem, jako nějakým věcem. Tak jo, takže my se teď zaměříme vodnáři na vaše nitro. Koukneme se, vezmeme si karty
Moudrost duše. Podíváme se na to, co vám vaše duše, vaše nitro chce sdělit na tento měsíc. Co byste měli sami k sobě slyšet. Tak, vodnáři. Co chcete sdělit, prosím, vodnářům z nitra, z duše? To je přesně ono. Vy tady jdete do toho hlubokého léčení. Situace. Nějaká uzdravená, prozdravená. Tohle je potřeba. 7. Nové směry, cesty, vhledy, pochopení. Nová fáze, překonání obav, propuštění bolesti. Co odchází? Jakou bolest propouštíš? Nikdy není pozdě začít znovu. Nový směr, rozhodování, váhání, koníčky. Touha je vždy silnější než alibi. Tak, ještě jednu kartičku pro kozorohy, co se snaží sdělit nitro, duše, co mají vodnáři teda, co mají vodnáři slyšet. Propuštění minulosti, uvolnění prostoru pro nové, čeho nebo koho se potřebuješ pustit. No tak to je úplně neskutečný. Protože vy tady budete procházet opravdu silnou transformační energii, úplně nějakým takovým tím hlubokým léčením. Vám se to může tady opravdu zdát, že je to něco, co vám ublíží. Že je to něco, co vám do toho života nepatří, neslouží, ale před váma se tady vlastně objevuje úplně nová cesta, nová fáze. Vy tady krásně překonáte obavy. Propustíte tady i nějakou starou bolest. Je potřeba vám chtějí zvědomit, že nikdy není pozdě začít znovu a že je tady možné vytvořit právě něco nového, něco lepšího. Takže je to být tady otevřený, naučit se vlastně přijímat, protože teď přichází nějaké nové věci, nový směr. Bude tady spoustu rozhodování, váhání, ale potřeba se na to podívat jinak. Tady vnímám i pro spoustu z vás, to už mi jde na pracovní oblast, touha je vždy silnější než alibi, nenechat se tady porazit neúspěchem, nenechat se tady porazit, pokud třeba hledáte něco nového, nové místo, novou osobu, i na lásku to tady každopádně je, že pokud to cítíte, opravdu vždycky můžete začít znovu a nalézt něco lepšího. Hodně to tady záleží na vaší trpělivosti, na nějakém takovémto vašem zápalu. Každopádně kouzlo úplňku, propuštění minulosti, uzavírání si starých kapitol, doslova nové začátky, nové směry, uvolnění prostoru pro nové. Čeho nebo koho se potřebuješ pustit? Propustit minulost, propustit to, co ti tam neslouží. Mně přijde, že ten život to tady trošku jako vyřešil za vás. Že vám se to tam opravdu, já se zase vracím zpátky, ale vám se tam v tom životě objeví nějaká ta výzva, nějaká ta překážka a vy možná budete vnímat jako negativně, ale finálně uvidíte, že tohle to bylo pro nějaké vaše dobro. A vy tady vlastně jdete na jinou úroveň, na jinou energii. Vy tady vlastně vcházíte k tomu dobrému, k té léčivé, k té dobré energii, jenom se nebát tady vlastně vykročit, udělat ten krok, nebo možná pokud opravdu jste tam do toho byli nějakým způsobem jako dohnáni, tak ale je tady osvobození. Jsou tady fakt nové začátky, vnímám tady stěhování, vnímám tady takové to a dost, mně se tohle nelíbí, já tohle do toho života nechci. Takže začínání znovu. Zvládnete to. Projdete tím. Hluboké léčení vnímám i co se týká fyzična, nějakých možná dlouhodobých potíží. Můžou to být chronické problémy, jo? Že jste se cítili takhle v té zlaté klíčce zavření, ale krásně se tady vlastně ukazuje před váma cestička. Tak jo, super. Tak, my se podíváme společně na práci, podíváme se na kariéru, podnikání, podíváme se na finance. Tak, vodnáři, co mám tady prosím sdělit vodnářům? Znamení vodnář, finance, práce. Finance, práce, prosím. 8 vzduchu. Iluze, pocitu chycení v pasti. Nedostatek sebevědomí, bojíte se jednat. Rytíř ohně. Náhla událost, která vyžaduje okamžitou pozornost. Čas je podstatný. No, neříkala jsem to před chviličkou. Promyslete věci pečlivě. Rytíř ohně. Vášnivý, dobrodružný, sebejistý, ale neklidný. Tak a ještě mám kartičku na zemi. Dneska mi tam lítají pořád. Tak se koukneme, co tady máme dál. Karta probuzení. Podívejte se na věci z jiného úhlu pohledu. Dočasné pozastavení. Je důležité být sám sebou. Tady je hodně nejistý energie.
iluze, pocitu, chycení v pasti, nedostatek sebevědomí, bojíte se jednat. Vy tady trošku, co se týká práce, lámete jako hůl sami nad sebou. Vy jste tady opravdu v něčem chycení, v nějaké pasti. Může se tady i objevit potíže s kolektivem. Jo, já vás tady vnímám jako toho předního jednorožce. Vy jste tady jiný. Vy k té práci přistupujete jinak, máte jiné potřeby, chcete možná trošku jiné věci. Vy se tady trošku jako lišíte, jdete prostě mimo tady to stádo a je opravdu těžké tam zapadnout. Jsou to vlastně ty kolegiální vztahy, jsou to vlastně tyhle problémy. Můžete se cítit, že tam nepatříte. Může tam přijít závist, můžou tam být vlastně jako i pomluvy v tom kolektivu. A tahle ta situace vám vlastně něco zrcadlí, něco vás tady učí. Nedostatek sebevědomí, bojíte se jednat. Vy to tady máte dané, abyste se tady postavili za to, kdo opravdu jste, co chcete. Probudit se tady zkrátka. Archanděl Gabriel, kreativní řešení. Ale vy se tady nemáte nechat ovlivňovat ostatními. Vy se tady vlastně máte postavit sami za sebe, postavit se tady jako za tu vlastní sílu. Umět si tady vlastně říct, hele a dost, tohle prostě se mi nelíbí, takhle to prostě jako nebude. Rytíř ohně. Náhlá událost, která vyžaduje okamžitou pozornost. Čas je podstatný, promyslete věci pečlivě. Rytíř ohně, nebojit se, nebát se do toho se vlastně jako více opřít, pustit. Spoustu z vás tady bude přemýšlet nad opuštěním, zaměstnání. To tady cítím úplně nejvíc, že prostě to chcete opustit na základě práce, tlačení, možná politika firmy, možná vlastně i ty vztahy, jo. Ale nemáte to tady brát, po případě nemáte to brát jako prohru. Ba naopak, někdy prostě je lepší ustoupit a najít si něco jiného. Karta probuzení, to je úplně toho, že vy vlastně jako otevřete ty oči. Otevřete, probudíte se, uvidíte vlastně tak, jak to je. Tak to tak nějak navnímávám, že vám tady započíná nějaké nové hledání. Tak já ještě kouknu na finance. Finance, prosím. Karta jednota. Tradiční názory nebo metody. Duchovní organizace, vyhledejte poradce, podobně smýšlející přátelé. Páže země, učený, spolehlivý, trpělivý, úspěšný. Dobré zprávy o finančních záležitostech. No jo, máme to tu. Chtít dělat něco náročnějšího, nová oblast studia. Mně se to propojuje vlastně s tou prací. I ta karta jednota, jo. Oni tam fakt drží takhle v tom svém kolektivu a vy jste tam opravdu jako jiný. Vás tam úplně můžou ničit ty jejich tradiční názory nebo ty metody. Vy jste tady úplně jiný. Vy to chcete dělat jinak. Já tady cítím dokonce učitele, učitelky, mateřské školce a tak dále. Jo, vás to tady doslova úplně ničí, jak některé ty věci tam fungují a chcete jít právě proti tomu. Co se týká podnikání, iluze, pocit chycení v pasti, nedostatek sebevědomí, bojíte se jednat, to jsou myšlenky založené na strachu. To je to, že vy si tady dostatečně tady nevěříte svému snu, bojíte se tady udělat i nějaké kroky ke zlepšení, dokonce nějaký risk, že tady v tomto případě platí, že risk je zisk a máte na to tu sílu to tady udělat jinak. Nenechte se tady ovlivňovat okolím. Dělejte si to tady dle svého. Jo, to jsou zase ty tradiční názory nebo ty metody. Jděte si tou svojí vlastní cestičkou. Vy máte v sobě ten potenciál, máte tu sílu tohleto dokázat a zvládnout, ale musíte na to jít jinak. Možná vyhledat poradce nebo podobně smýšlející přátelé. Možná už v okolí se objevují nějaké indicie, nějaké nápovědy. Máme tady učení se nového, máme tady ty nové cestičky. Je tady objevení toho svého daru, objevení toho svého potenciálu. Učený, spolehlivý, trpělivý, ale i úspěšný. Tady jsou dobré ty finance, vy si ty finance umíte zařídit, ale je potřeba podívat se, co vám to teď vlastně jako blokuje. Jestli je to nechuť k práci, jestli je to strach o ty finance. Oni tady ty finance jsou. Dokonce si máte i troufnout na to dělat něco jiného, chtít dělat něco náročnějšího, nová oblast studia, pustit se tady do těch nových věcí. To vám tady vžene zase takovou novou energii, novou chuť. Tak jo,
koukneme se na lásku u vodnářů. Vodnáři, láska. Hned tady máme milence, jo, takže tady máme takové nějaké vzbuzení se, touh a tak, tužeb. Vodnář. Vodnáři, jak to tady máme s láskou, prosím. Karta vnitřního hlasu, karta prožívání. Láska, vodnáři, jak to tady máme, prosím. Karta účasti. A co tu ještě máme? Karta uvědomění si, pochopení, osvobození, láska, vodnáři. Karta politiky. Nic není takové, jak se zdá. Co se týká ohledně lásky. Máme tady prožívání, máme tady účast, máme tady uvědomění, ale politiku. Politika je poměrně zajímavá kartička. Já tu trošku cítím náročnější vztah, možná až jako toxický. Tady člověk ve vašem okolí, který k vám nemusí být úplně zcela upřímný. Může se tady zdát a prezentovat i jako galantní, jako velmi hodný člověk, takzvaně opíjet vás tady nějakým rohlíkem. Mít tady vlastně tu masku, ale za tou maskou je úplně jiný člověk. Přijde mi dokonce, že to je i člověk, který vás tady jako nějakým způsobem může, až jako opravdu mě sem nechodí hezký energie, může vás tady i nějakým způsobem jako ovládat, terorizovat. Může tady od vás chtít jako různé věci. Ať změníte život, ať vy se změníte. Je to někdo, kdo vám tady vyloženě jako diktuje, tak jak to jako má být. A vy byste... Tady dokonce mi přijde, že jde i strach jako z toho člověka, ta karta prožívání, jo. Účast, vnitřní hlas, je to taková karta, je to taková energie, to probuzení se, otevření očí, uvědomit si, jestli tady nejste v něčem lapení, chycení, jestli je to pro vás zdravé, dobré, jo, tady vyloženě je vidět, že se to tady otvírá, to nitro, a vy tady jdete ven, už jako pochopení, získání nějaké té informace. Už tady s tím vlastně jako nebojujete. Vy jste tady možná dlouho sami sobě jako namlouvali, že ten člověk je pro vás správný, že to opravdu cítíte. A ono ano, ale do jisté formy. Vždy přichází člověk, který vás má něco naučit, ale tohle je vlastně člověk, u kterého jste si mohli být úplně zcela jistý, kdy se to zdálo hezké, harmonické. A bylo to silné, chemie, vášeň, tady tyhle ty věci. Ale začíná se tady krásně projevovat a ukazovat, že ten člověk může být úplně někým jiným. Vy tady máte takové pochopení toho, kdo ten člověk je, co je to zač, co má s váma za úmysly. A je tady takové pochopení a je tady odchod. Nejvíc tady cítím odchod. No. Zajímavé. Zajímavé. Tak jo. Tak, my si tam teďko, no, co si tam dáme? Dáme si tady závěrem, co máme, prosím, slyšet. Co mají slyšet vodnáři, prosím, k tomuto měsíci. Co chcete, prosím, sdělit vodnářům? Ganesha. Aha, máme tady máme tu výzvu, tu překážku.
A tady máme odstranění překážek. Všechny překážky, které vám stojí v cestě a brzdí vás, nyní odstraňuji. Cestu máte připravenou, stačí se jen rozejít. Úžasný. Královna slunce, radost. Přichází radost, končí bouře, po bouři vychází sluníčko. V tuto chvíli jste se mnou v intenzivním spojení a posílám vám sílu slunce, léčím vaše fyzické tělo a dodávám vám energii. Je to takové to, že opravdu bude lépe a vám tam do toho života zavládne to slunce. Buďte otevření, přijmejte, je to taková hezká, léčivější energie. Konec bouře. Jste v centru velké bouře. Tuto bouři jsem vám poslal, abyste měli prostor pochopit důležité souvislosti. Jsem vaším spojencem. Důvěřujte procesu. Karta moudrosti. Vy tady z něčeho vycházíte moudří. Buďte moudří. Nedávejte ostatním více, než se vám vrací. Rovnováha mezi přijímáním a dáváním je důležitá. Posílám vám harmonii a řád. No pane jo. Tak jo, vodnáři. Beru si ještě andělské kartičky a podíváme se, co vám chtějí vaši průvodci sdělit, co máte k tomuto měsíci slyšet. Vodnáři, prosím. Máme tady jaké vzkazy. Každý problém má své řešení. Ano. Najdi krásu v každém okamžiku života. Ještě tady máme, prosím, pro vodnáře něco. Přijmi své pocity, jsou důležitou součástí tvého života. Tady vnímám ty pocity opravdu neopomíjet, naslouchat tomu nitru. Máme tady řešení nějakého toho problému, nějaké té komplikace, ale zkuste si najít v tom životě i to dobré, najít tu krásu v tom každém okamžiku. No to máme hodně kartiček, to se nám rozpovídali. Běžně mi vypadne třeba 2. Nebo 3. Vše, co ti chybí, se nachází uvnitř tvé duše. Tam hledej odpovědi. Musíš jít k sobě. I když se zdá, že věci nejdou podle plánu, nakonec se vše vyřeší ke tvé spokojenosti. Vše, co se děje, tě vede k růstu. Takže jako bych to tady neříkala. Všechno je to k tvému růstu. Ať je to, co je to. Věř, že každé setkání a zkušenost má svou hlubokou hodnotu v životě. Vodnáři, máte to teda fakt zajímavý. Takže za mě to všechno. Já vám přeju krásný měsíc, držte se, posílám vám sílu. Budu ráda za komentář, like, odběr, podporu. Mějte se moc hezky.